Takže první jízda vůbec tenhle rok. Jedem něco mor sušího, protože dneska chcela jak svině. Aha, vole, pičo. Ty vole, bahínko. Oh shit, tak to je magor, vole. Jsi dobrý? Whoa. Whoa.
Ty vole. Uvo! Řetěz tam lítá, ty vole. Vůbec nefunguje. Klač na Shimanu už. A jedem. Jeď. Už jsme na konci někde aspoň. No? Dobré. Ten no. Where is the grass? Hej! Dobré. No. Whatever trying might be this one. Directly there? Hmm. But you must point the pond. Yeah. And there you must no, point. No, turn yes. Left. If not, you can take large here. And... Hele, jak trefíš ty šutry, tak... Já asi pojedu jako loni, že jo? Jak chceš, jako? Já jsem si mále všetl my pants. Oh, that was slow as fuck, that. Yeah, better than me. You're the best, man. Wow. Ты вола. No dobrý, ale ty vole! So directly, it's okay. But when you touch the... Look. Oh! Oh!
bylo. Jo, to jsem měl jet asi za ním, tam tudy. Když já ho nevidím. Tyhle ty mokrý skály dneska, ty pičo. To je něco. Já bych si dal nějaký hrozný pohodu, ty vole. To ale není asi úplně. Víš, že jako... Je to všechno strašně jako na koncentraci, no. Ua! Je, je. Ty pičo! Ua. Piči. Ty vole. Trava. Krávo!
Bylo jako poštoval jsem si odskoky do rychle. A ještě to musel asi přišťavit na tohle. Ty vole. Hej! Ty vole. Dobrý, a tady už to pust. Wow. Larete. Prej to znamená plot nebo pletivo. Uo. Oh.